mám leden 13. Vlastně nešťastný den pro Karlovy Vary. Nebo šťastný, to se ještě uvidí. Chtěl bych vám něco říct, vážení přátelé. Dnes se konalo referendum a včera, kde Karlovaráci hlasovali nebo nehlasovali, spíš nehlasovali pro obnovu křídelní kolonády. Ta obnova měla být podle architektů Felmera a Helmera. A můžu vám říct, že je velká škoda, opravdu velká škoda, že lidi nepřišli. Já si říkám, proč. Důvodů může být několik. Za prvé, o tom nevěděli. Což se může stát, že jo. To referendum vlastně bylo vypsáno nějakým hloupým správním soudem z Plzni, který doporučil primátoru města, aby se referendum konalo v rámci prezidentských voleb ve stejných místnostech. Ale on toto doporučení nerespektoval. Nemusel ho samozřejmě respektovat. Je to jenom doporučení. Ale teď si říkám, jak moc výkonná nerespektuje druhou moc. Vlastně politici si ze soudu dělají prdel takhle, že jo. Aspoň dle mého odporného názoru. Takže bych byl docela rád, kdybyste se nad tím zamysleli. Jinak, proč zrovna jedu na kole a mám takový zvláštní hlas a radši zastavím, protože právě zde sídlí policie. Českaroubí, skvělý. Protože si dovolím na tom kole kouřit, víte? Já prostě kouřím, když jdu na kole, protože auta taky kouří. Jo. Tedy aspoň zatím. Takže pojedeme dál. A k tomu kouření. Tohle to je moje poslední výjimka, kterou tímto odkazuji panu primátoru Petru Kulhánkovi. Ať si taky kope hrob, jako já. Protože kouření je nezdravé, samozřejmě. A byl bych docela rád, kdyby toto město se prostě změnilo, a to razantně. A podívejte se na stav těch komunikací. To je příšera, že? To je strašný. Tuhle jsem měl na gyrobordu, vlastně stezka, který je až někde ve dvorech, taková krajová čtvrť Karlových Varů. Tam byla jistě účast na referendu vysoká. Již o tom pochybuju. A no, se mi to vidíte, to je prostě příčerný. Kdybychom jeli dál touto cestou, tak bychom dorazili až ke KV aréně, která stála miliardu. Touto cenou se holedbal nějaký posudek, že by snad měla stát miliardu ta litinová kolonáda. No není to nesmysl? No nezlobte se na mě, Karlovaráci,
Jak můžete takovým lžím uvěřit? Tak, teď už radši kolo povedu. Bude to lepší. Protože půjdu po chodníku.